Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z Riddle of Warhammer a z našeho Let's Play za elfy. Já se chci podívat jenom... Ono mi to by mělo nabídnout možnosti, které tam můžu dělat, co? Prvé, jo, dobře. Já s těma agentama vůbec nehraju totiž. Já jsem nikdy nehrál s agentama víceméně. Ani v předešlých dílech Warhammeru. Mně to prostě nějak neseděl ten styl. Vždycky jsem to kosil hlavně armádama. Diplomacie byla ve stylu, chceš být spojenec? Nechceš? No, tak tě zničím. Takže co tady mám za možnosti hlavně? Tohle mě děsí a hlavně mě děsí, kolik jich má. To mě nejvíc děsí. Jaká je nejlepší jednotka, která by to dokázala eliminovat tohle z toho? Možná ty orlové. A ty mám až na jihu, to se s ním ani kam nedostanu nikdy. Ach jo. Útok na jednotky, anebo úkladnou vraždu. Ale tam je tak brutální hezký. To spíš vyhraju ve sportce, než že zabiju Tevarila. Nebo Tevaril, to je ta Tevaril. Tak nic, helejte se. Když to nasadíme, co on bude dělat? Modifikuje sílu magických rezerv nepřátelských vojsk v této provincii. A mám takový pocit, že Tevaril není zrovna nějaká velká kouzelnice, ale je to spíše bojovnice. My tak tedy dodan spojíme s naší armádou v Talrondu, a protože to bude naše healerka. Měli bychom tam pak ještě naverbovat nějaké jednotky, se zastavit asi v Pasece, nebo u Paseky tady v provincii. Tady se nám to bude... Já jsem neodklikl v podstatě kolo minule, takže to odklikneme. Já mám takový stejný pocit, že se mezi tím ještě než se dostaneme k útoku, tak se objeví bestie. Naši příbuzní ze vzdálených zemí k nám připlouvají. To je zase tahle akce. Elfí audience, příjmy z obchodu a k tarifům, to nemám žádný, neudělat nic, žádná audience. No. Ne. Nakakat vám. Tak, to je tady. Ou, veřejný pořádek. To není dobré. Říkám si tak tedy, jestliže neposlat spíše Durta do tohohle. Dopičkej, ale tam je... Tam jsou teďka oba. Zvede se to? Plus 17. Je zajímavý, že ten Straslev asi nemá takovou autoritu. Mladý stromeček, jenom 3 roky starý. Takže evidentně s něho takový strach nemají. Tady nám to stoupá, tady se to drží, tady je to krásně v pusu už. A tady to je to samý vlastně. A tady je kavarocká armáda. V téhle situaci už jsme jednou byli, že? Master of the Wild Hunt. God King of the Deep Wood. Může on zaútočit, může mě prostě jako zničit taky on? Jsou to mý... já jsem teda žil celou dobu, co hraju ty elfy v představě, že prostě ten věkovitý dub je... To má za cíl zničit frakce, já nevím, řekněme, bestií, upírů, chaosu a tak dále. Že elfové, jako jasně, mají s náma nějaký rozepře, ale jejich cílem prostě není zničit ten dub. Já se obávám, že tomu tak není. V Pasece je jaká obrana? Slabá. Přemýšlím, že Oriona pošlu do věkovitého dubu, kde ve spojení s těma obranýma jednotkama, kde jsou 4 jezdický regimenty střelecký, což je super. A tady máme 5. A tady máme 2. Takže bychom to ubránili. Hele, pošleme to tam. Pro jistotu. Jestli fakt nejsem jistý, jestli to takhle funguje, jak jsem to teďka popisoval, nebo ne. To jsou taky ty věci, které si zjistíte, až když si někde něco přečtete o tom. Ale já tohle prostě nedělám, mě to nebaví si o té hře přečíst tuny věcí a vidět. Já to rád prostě objevuju v tom, protože to se pak se tak připraví toho překvapení. Jako teďka, že jo, nejsme si jistí, jestli na nás zautočí. Zautočí na nás, nezautočí na nás.
Je to možný, není to možný? Je to nelogický, ale ta hra se chová občas dost nelogicky. Klesá nám příjem, to není dobrý. Budeme to bourat, nebudeme to bourat. Budeme bourat tohle. Když to zbouráme, co místo toho postavíme? Protože nemůžeme obchodovat, že? S nikým. No možná budeme moci brzy obchodovat s někým asi zase. Protože vztahy s Kavarokem se lepší, tak snad na nás ani nezautočí. A lepší se s Paravónem, hele, Paravóny. Počkej. My máme... No blablabla, blablabla. Máme furt pakt o přístupu. Ha. On obchoduje ale s tím, s Montfortem. My jsme s nima ve válce z nějakého důvodu. Ach jo. Ten obchod je tady tak důležitý a to se nám tak dosralo, že... To je tak špatný, ach jo. Ach jo, ach. Tak, výborně. Otázka, jestli jel jako ze svého území tam, tady odsaď sem, anebo jestli jel odsaď a pak zjistil, že jsme se tam dosadili, tak jel zase zpátky. Ne, co to je, rozvíjení, minus 25%, rychlost doplňování ztrát, ou, to se hodí, trošku. Na jedno kolo, pak bychom se zase mohli vrátit zpátky do normálního pohybu. No, my tady s panem Straslefem půjdeme semhle, asi to stačí, že jo? To už je naše provincie. Fraxino. A naverbujeme jízdu. Moc tý jízdy teda asi nenaverbujeme, jak tak koukám. Naverbujeme dva tyhle regimenty a jeden tenhle regiment. To bude drahý jako prase, ach jo. Tak, s tebou. Co bychom tady naverbovali s nima? Střeleckých regimentů máme spousta, to je super, ty nám to vyhrávají. I ty synové lesa jsou skvělí. Možná bychom mohli naverbovat jeden ten jízdní regiment, ale to bychom museli jet někam pryč. Já bych možná byl klidně pro... oni stojí Jantar, já jsem si říkal, ty vole, že... Přišel o Jantar, já jsem si toho nevšiml vůbec. I když předtím jsem se na to koukal, ach jo. Já přemýšlím o jedné věční stráži, která by tak podpořila pěchotu. Jenže dostává slušně na frak, často. No, musíme přemýšlet nad tím, že... že Anmir má ohromné množství střeleckých jednotek. Já se obávám, že ani jedna z těch jednotek nám k tomu moc jako nepomůže. Obří orel. Tohle by, jestřábí střelci by byly fajn. No, to je zase to, to jsou střelecké jednotky, takže prostě ani letecké jednotky, tam bych chtělo jízdu. Ale rychlou jízdu, rychlou lehkou jízdu. Jenže jde o to, že my jsme stejná frakce, takže máme stejně rychlý jezdecké jednotky. V tom případě by to chtělo pěchotu se štítama. Aby odolala střeleckým útokům. To bude hrozný masakr ten útok. Jura proti velkým, no tam oni nemají žádný velký, si myslím ani. Přemýšlím o naverbování věčný stráže se štítem, s jedním regimentem, ale mám takový neblahý pocit, že jeden regiment věčný stráže mě nerozhodí. A 500 navíc se mi za to dávat nechce. Nebo nějakých míň, protože to je, se štítem tohle není, ale i tak. Víte co?
Já budu pokračovat v tomhle. Naverbujeme normálně jednu věčnou stráž. Podpoříme tak pěchotu. A prostě musíme ho to vybojovat s tím, co máme. Tam nevidíme samozřejmě na to. Proč tam nemůžu vidět tohle? Už jsem to jednou viděl a... To, kdyby se to změnilo, no. Já vím, no. Všechno, nemůžu nic budovat dál. No, já vím, nechci. Anmir, co chce? Válku? Oni nám vyhlásili válku. Zajímavé to. Carcassonne. Nechcete se přidat? Carcassonne se přidává. Holala! Já je potřebu dostat z toho jejich město. Jakmile je dostanu z toho města, tak máme daleko větší šanci vyhrát. Urozená paní Morlana a elfí pán Arlas přivírají oči nad tím, co jejich podaní dělají, a tak se stíny nočních pasek jen hemží zakázanými a temnými kouzly. Jejich elfí podaní jsou velmi vstřícní a vyzývají tě, aby se s ním připojil. Možná tak činí v naději, že si tím ušetří práci s pomstou a snad se dokonce za svou námahu i něco dozvíš. Můžeme je ignorovat, anebo šance selhání kouzla plus 50%, zbývající tahy 6. Oh boy. Sakra. No, plus 20 magický rezervy je hezký, ale... Já budu teďka trošku závislej asi na tom Durtovi a těch dalších kouzlech. A nepotřebuju, aby to selhávalo. Takže budeme ignorovat, vzhledem tomu, že nám to nějak neublíží. Talrond se nám postavil, výborně, tam se to začíná kompenzovat, 3800 budeme potřebovat. Infrastruktura, je tady něco dobrýho, to je veřejný pořádek akorát. Růst. Růst máme? Tady nemáme růst. Já myslím, že to tady přežijeme s tím růstem, jaký tady je. A teď otázka, budeme stavět... Máme takhle 9 regimentů, to si myslím, že by mohlo stačit. Postavíme další regiment, že bychom tam dali ještě jednu věčnou stráž. Máme tam... Tady nedáme, tady není pěchota vlastně. Tady máme doplněno. Okay. Můžeme se vydat... Lehce na pochod. Počkej, jak jsme na tom? Plus 22. Když odejdeme, plus 3. To je hezký. Já potřebuji vědět, co dělá. Abych tam mohl teda poslat to... Oh, tady je. Co kdybychom se dali do léčky? On mi zase... To je to, že on mi zase vyhlásí válku a nebude nic dělat. Minus 1 už zase. Ono to je jednak, že je v provincii a že... okej, dobře. jednu věčnou stráž bych prosil, děkuji. Tady budeme něco. Střelce, to chci zbourat. Tohle. Růst už nepotřebuju, to budu taky pak bourat, ale úplně nevím. Když to budu bourat, dostanu za to prachy zpátky. Tady je, co doplňování ztrát. Budeme bourat. Tohle budeme bourat. Tak. Jak to vypadá tady? Tady to vypadá zatím celkem OK. Musíme vyčkat asi, co udělá Anmir. To potřebuji vidět. Na co jsem se chtěl kouknout? Postavili, co pak přidává ještě tohle? Úroveň hrdiny a... Dobrý. Musí vyjet. Oblíhej to. On je u toho. On je
toho! Buď v dosahu. Naser si, Warhammere. Ty to je... Not possible. Ani jedno. Ani na jedno nedosáhnu. Co kdybychom... Tady jsme v dosahu... Tady nejsme v dosahu, to nebylo v dosahu, že jo? Tamhle... A to jsme úplně mimo. Co tohle? To taky nejsme v dosahu. Problém ovšem je, že my se přesuneme sem a on zase zdrhne zpátky do toho. Já to potřebuji teďka udělat tak, aby když už zdrhne, tak abych ho nějak odchytil a to udělám jenom přepadením. Takže jsou dvě věci. Buď ho můžu zastrašit a zachránit ty vole těch střelců. To je nechutná armáda. Také pocit, že na tohle armádu, na tu pěchotu rozhodně potřebujete jízdu prostě, že jo, to je jasný. Ale proti tomuhle se těžko brání, tyjo, nevím úplně, co bych na to použil. Kolik on jich má tady? Ještě dva další. Jo, on tam má dva stromáky! No tak to je OK. Co my máme tady? Dva stromáky. Tady máme stejnou obranu, jako on má tam. Problém, že on když bude útočit, tak bude, my budeme muset útočit, protože on nás vlastně jakoby přestřílí, když to tak řeknu. No. Zkusíme to udělat takhle, zkusíme, jestli se ta umělá inteligence zastraší, ale mám pocit, že ne, jak jsme to viděli s bretonskýma, za Bretony, tak oni se nezastrašili, když jsme takhle šli semhle. Zkusíme to takhle. A dáme přepadový. Přinejmenším prostě obětujeme hodovní síně, protože já ani s jednou armádou se nedostanu k dosahu. Nebudu v dosahu té obrané tady části, takže bych se nezúčastnil bitvy. Když tam pošlu tohodle, tak ten zemře, protože na něj zautočí, že jo? Když tam pošlu Durta, tak co se podle mě stane, je to, že on zase zajede zpátky do síně a zůstane tam a už ho zase nedostanu nikdy ven. A takže tohle je jediný způsob, tak jak ho možná dostat tím, že obětujeme hodovní síně a pokud se rozhodne ustoupit, tak máme šanci, že ho přepadneme. Zkusíme vyjít i tady se Straslethem. Já ho dám do přepadového, kdyby náhodou zase něco tady chystal, kdyby ta hra na mě náhodou něco chystala zase. Jo, útočí. Útočí, takže se rozhodl zaútočit. A nám nezbývá, než mu ukázat začet toho loket, respektive my se budeme muset bránit, jak nejlépe umíme, což bude velmi těžko. Se neubráníme, si myslím, ale hlavně mu bude muset udělat co největší ztráty spíš. Tady půjde o ztráty, co největší mu udělat. To znamená, vykašlem se na stromovce, já jsem se nepodíval, jakou má úroveň, sakreš. Tevaril, to nevadí, toho neporazíme, možná bychom porazili toho hrdinu. Co kdybychom porazili hrdinu? Hele, tohle je docela zajímavý tohle. My se neubráníme, ale on má střelce prostě, on se, jo, my se rozmístíme, ale my máme tři střelecký regimenty, on jich má, kolik? Sedm. Máme dva jezdecký, on má tři.
Naše jediná možnost je možná ho dostat do nějaký pozice, kde ho napadneme zezadu. Čím bychom ho mohli napadnout zezadu? Stromáci jsou pomalí, předpokládám. Stromovci jsou taky pomalí. Jedině Iskura, ne teda Iskura, to je tohle. Jedině tyhle ty hraničáři by je mohli dostat zezadu. Jo, další věc funguje tady jakoby výhoda polohy jako výškový, to znamená, že bychom měli vyšší dostřel, když jsme tady. A druhá věc, když on bude tady, dostřelí na nás. Protože si ne. Tak já bych se teoreticky mohl bránit. Tady je to blbost. Tady bych se... Dobře, tudyma těžko půjde, že jo? Půjde tudyma. Ale zkusíme to. Ne. Tady. Aha. Tady. Víte proč? Protože tady je les. A my tam skryjeme jednotky. Já vím, že tomu rozumíte, já doufám, že tomu rozumíte. Co tam ale skryjeme? On má teda jenom ty střelce. On nemá žádnou pěchotu. Jaký je dosah střelců? Máme lepší střelce. Když budeme natočení takhle, v téhle pozici, budeme se bránit tady. A budeme doufat, že nás nenapadne z téhle strany. Musíme to sadit na to, že půjde tudyma. Takže on by se dostal teoreticky... Tady bude se střelcema. Ten lesík je docela v blbý pozici. A bych chtěl, aby se tohle z toho posunulo semhle. Abych s těm pěchotou zautočil tudyma. Každopádně střelecké jednotky určitě půjdou jinam. Kde máme našeho velitele? Tohle je velitel. Tak vy budete muset... Vy budete útočit ze zálohy. A vy budete bránit. Vy budete v podstatě tvořit tu přední linii. My máme myslím, že větší dostřel. 170. On má stejný dostřel. Fucking hell. Myslím, že máme lepší střelce. Nevadí. Jsem si myslel, že je předsuneme lehce, ale to asi nebude. Co kdybychom je přesunuli takhle? Tak. Kolik mají života? 6360. Stromáci, vy musíte udělat... Jakou mají rychlost? 36 vůči 36 vůči... What the fuck? Oni mají stejnou rychlost jako pěchota? OK. Tohle bude trošku problém, protože ty střelci mají výrazně menší dostřel. Problém to ale úplně nebude z hlediska... Ale to bude vyžadovat těžký mikro. Jo, protože tyhle střelecké jednotky, oni střílej jenom v určitém úhlu. Oni střílej... všude. Takže my budeme moci... se jim jakoby vyhýbat. Jo, praví elfové neznají strach. Jste skrytí? Jsou skrytí. A tahle pěchota
pokud to tak bude podle plánu, tak zautočí tudy, kde budou rozmístěny jejich jednotky. Tyhle střelci se stáhnou za tuhle linii a tyhle ty, buď je budeme furt tady jakoby pronásledovat nějak, že furt budeme tak nějak jakoby ostřelovat, nebo na ně zautočíme pak dozadu. Ale tady, koukám, se vydává jeden regiment jízdních střelců. Nevydává se nikam. OK. Má jeden regiment Driát, no, to už není tak hrozný. Tenhle regiment jede tudy má. Dva regimenty tady čekají. Je dost možný, že tady to vezmou tu dyma. To by bylo poměrně nepříjemné. Parchant jeden. ještě může zatočit. Jo, jinak hoši, udržovat distančního režimu. Zatoč, doprava. Mimochodem, kde můžeme střílet? Tady, v linii, dobře. To tam teda zrovna nejdou úplně ty jednotky, které jsem si přál, aby tam šly. Teď víte, co mě dostane, že oni budou muset střílet na tu skálu. Hej! Že by jako někdo pálil třeba? Jo, můžou. Fucking hell. Stáhněte se. Musíme je vylákat nahoru. To není fér. Ale oddělte se, výborně, vyjeďte tam, Jo, takhle. Musíme počkat, až se vytvoří dostatečná mezera mezi těma jednotkama. Můžeme teda tady už nemůžeme, OK, tady můžou, tady to je moc velký shooter. Počítač teďka úplně... tady můžeme ostřelovat, super. Trefili jsme trávník, dobrý. Hoši, předstřelujte. Ty jsou krapec zmatený. Si říkám, kdy na ně úplně teďka zautočit, jestli teď. Bych potřeboval, aby tyhle šly do hajzlu a ten jeden taky. Jdem. Ne! Jdem na tyhle, oni se stáhnou pak zpátky. Palte. Útok, oni dál nepůjdou. Vy možná zůstaňte, protože vy je zastrašíte a oni budou ustupovat. Na hrdinu, stromáci. Vy možná byste jeden stromák zastaví z ty stromovce a druhý stromák by mohl zastavit hrdinu.
útok elfů. Zpomalený slow-mo. Slow motion. Au. Ten to schytal trošku. Střelci se natočili. Jak to tady probíhá? Tady to probíhá katastrofálně, protože nás tam hnedka odchytlili. Nemáte náhodou, hoši? Máte distanční režim, co? Jenže to je vám k ničemu, protože to je katastrofální, ano. Jediný, co jsme docílili, je zbrždění těch jednotek, což je chválihodné, ale nebude to úplně stačit. Soustřeďte se na střelecké jednotky. Oh fucking hell, kde se tam vzali? Obraťte se, musíte útočit na ně. Zkuste na ně, ne, vy musíte do boje. Vy se roztáhněte a vy jděte na ně taky. Fucking hell. Naše jízda dostala těžce na prdel tady, vzadu. Zbrzdili jsme ale 4 regimenty. Což za cenu 2 regimentů je docela slušný obchod. Tady dostávají na prdel. Vy musíte postoupit. Postupte, nestůjte, nezachytujte se v boji. Borně, stromák to tam řeší, stromovci bojují tady spolu. Vy je nikdy nedoženete, kašlete na to. Já vím, že vás ostřelujou, ale nikdy je nedoženete. To je dobře, že nikdy neminete, protože musíte střílet. A stromák to tady řeší. Tevaril dostává na prdel. Tyjo, naši stromovci jsou lepší než jejich stromovci. Stromáku, charge! Oni se tady zasekli, ty vole, já to nesnáším tohle z toho. Tohle z toho úplně nesnáším. Jak vypadá oba, všechny regimenty, palte. Vy! Na ně, vy, dopředu. Vy, na ně, protože ty mě začínají štvát. Vy, stáhnout. Posouvejte se, stahujte se. Jejich hrdina je v hajzlu, výborně. I semhle. Vy se stáhněte se, sakra! Rychle pryč! Ne! Zrovna naše nejdůležitější jednotka. Fakt, už je nemůžu ovládat. Zautoč na ně, ty taky dostávají na frak. Vyzdrhejte, doufám, že na ně nebudou útočit. Jak to, že tyhle tak odolávají, ty stromovci? Střelci, palte. Pryč. Máte náboje vůbec ještě? Maj. Náboje, šípy. Vy přestřelka. Já bych povolal tyhle, no. To bych taky mohl, že? Povolat. Stromovci, můžete ještě? Tady stromák. Co stojíte? Bojujte? On taky stojí. Koukají na sebe. Oni si asi četujou, co dělali normálně tady na stromech minulý týden. Nebo já nevím. Tak zdrhají už. A máte to, parchanti. A ze zálohy přijíždí jezdci z paseky. Wow, salva vítězství. Bomba.
Ty jo, ale oni zabili jenom jednoho. A ti lestřelci taky. Ti jízdní střelci jenom odlákali, no. Ty pozdrželi 4 regimenty, což bylo strašně podstatný pak ve výsledku. Největší práci tam udělali samozřejmě pěchotní střelci. Jako to je nejlepší jednotka elfů. Pěchotní střelci, jakýkoliv. Podívejte se na to, co udělali tyhle, že jo. A hlavně teda tady ty jízdní střelci. Ale nemůžete složit armádu jenom z nich, protože pak to dopadá takhle víceméně. Musíte mít trošku vyváženou, trošku pěchoty, aby sváděla tu bitvu a dokázala nepřítele udržet od střelců, protože střelci, jakmile se dostanou do souboje jeden na jednoho, tak jsou v háji. A pak nějaký tyhle ty stromovce, ty tam drželi strašně dlouho. A stromáci, ty kráso, tak to je hodně silná jednotka, která toho zvládne dost teda. Dobře, no. Naštěstí nám hrál teda jako do karet terén. To si taky potřeba uvědomit, že ten terén nám hodně hrál do karet. Že kdyby to bylo třeba trošku jiný, kdyby to byla, já nevím, řekněme planina nebo něco takového, tak je po nás. Kdyby to byl rovný povrch, tak je těžce po nás. A takhle brutálně dlouze se to načítá. My se to načítají, ale myslím, že takhle jenom elfo... Ne, víc se načítalo takhle dlouze. Je zajímavý, že oni zabili jenom 9 a 3. Ale strašně moc tam udělali. Ten útok té pěchoty byl taky docela dobrý, zvlášť teda tahle ten regiment 85 zabil nejvíc. Tyjo, ty tam udělali hodně. Ale jo, byl to moc daleko, no. Oni běželi poměrně pomalu, bylo to moc daleko a samozřejmě proti střelcům to se utočí blbě, zvlášť proti těm jízdním, to bylo hodně špatný. Oh, přinutí vojáky, aby změnili tisíc. Víte co, mně to je jedno, já je propustím. Protože je pak za chvilku zabiju stejně. 6 doplňování ztrát je fajn. Což vidím poprvé teda to, dobře, to je zase jiný typ bitvy, že jo, ale je to zbytečný. Představte tu situaci, vy vyhlásíte nepřátelský frakci válku, vezmete svoji veškerou armádu, nebo většinu armádu, něco jste nechali doma, že, aby bránili, a zaútočíte na jedno z jejich měst, na jednu z jejich osad. Tam, přestože byste teoreticky jako vyhrát měli nebo mohli, prohrajete a s těžkými ztrátama ustupujete. Váš generál je smrtelně raněn, 38 hit pointů, smrtelně raněn a vy jste na ústupu. Projdete jedním lesem a za ním na vás vykoukne Durtu se svou armádou. To je krásný. Já to teda nebudu hrát, protože to je zbytečný. To by zabralo moc času a myslím, že všichni víme, jak to dopadne. Navíc v téhle typy bitev má tendenci počítač řešit daleko lépe, s méně ztrátami. A to je krásný, 16 ztrát, 35 za to, nepotřebujeme, 890 je luxusní za takovouhle bitvu. A Durtu se raduje. Anmir byl poražen. Negativní, 10, to je v pohodě. Negativní růst, minus 10 na 3 kola. Mezitím v Bretonii minus 40 nebo 50 na 10 kol, že? Ach jo, Bretonie, to mě dostáváte. Straslete. Co
co kdybychom Durta poslali semhle na okraj? Já bych chtěl zautočit. Já můžu zautočit. Aha. Mé plány. Mé krásné plány. Taková šance velká, která se nemusí opakovat. To zase naverbuje. Nemůžu tady zase nechat na pospas Talrond a Paseku. Paseka to přežije, to je v klidu, ale Talrond bude vyplněn. Talrond bude vyplněn tak jako tak asi, ale nemůžu tady nechat Strasleta. Ten už se nemůže pohybovat. Já se musím vrátit zpátky. A musíme se vrátit do postavení takhle. Doufat, že... doufat, že půjde a přepadneme ho a budeme součástí té armády. No to si pak všechno vyřešíme už příště, protože 41 minut do prkínka. Moc dlouhá epizoda, až moc. Ale dosáhli jsme velkého vítězství v dnešní epizodě proti Anmiru, což je krásné a mě to těší a mám z toho radost a nikdo jiný s tím problém nemá, což je super. A myslím, že brzo, jestli se nám podaří tady s Verdem si poradit, což se nám podaří, ale zase přijde o Talrond, to je taková... Tady vždycky nahážu peníze a k ničemu, ach jo. Nic, hlejte se, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.